už to natáčím. Au, au, au. Make this issue. Tak si to jde na mě. Já to mám hodně málo. To ani v čárku nemám. A to je se úplně všichni se sypali. Au! Ten závaz aby. Když jsem nad tím vlakem, to normálně slyším, že stopy. Oni. Over! Sorry. Já jsem ho zabila. Tyhle, tak už domů. Smoker. Dobrý, že můžu střílet přes vás. Uhla. Ale já si dostal nový achievement, Devin. Není. Teda ten uhle. No spíš. Broka. Počkej, tady jsou zbraně, jo? Aha. V tom vlaku někde bude tank. Jsem super jistý. Vička. Bič. Já to říkám! Hej, on byl u ní, ty rovný. To on byl, on se dotknul tý vičky, když tam hodí molotov na ty ledy. Šikulka. Ale do mě tady zase operuje, jo? Ten ty si můžeš mě dát dvojkrát. Yes. Curka! Já vím totiž, že už tam jsou, ale jsou tam jenom jedny. Já právě, že ty víc vůbec neslyším. No já to mám ale fakt málo, ale slyším je prostě. No nechápu proč. Není. Je, motor! A rovnou jdu nazpátek. Mám komplet zbraně. Au. Ještě mít dvě koutky, ale a je to. Pozor, házím. Kryťte to tam. Pomáhaj vám 2 body. Kurva. Počkejte na mě. Bravo! Au. To furt hoří. Víč. Ježíš, po druhý víč, ty krávo. To je posor. Ty kráso. Po druhý víč. Jsi šikovnej. Kde vůbec? Hele, další pilsky. Já si dám trošku víc nahlas. Ale tady je život. Tady jsou další pilsky, ty tady. Já vážně ty drogy. To se mi líbí. A zase. Já se pro vás obětuju. Já se pro vás obětuju. To se mi líbí. Jdeme. Pozor za sebe. Pozor za sebe. Uhla. No tak je tam krý. Oj. Tak to asi neudělám. Já si se posunul někdy. Amíčko. Jo, lámo. Svině. Zhebnout, zabít, no. Lehnout a zhebnout. Hej, on spadl dolů, musíš to celý obejít sem nahoru. Nikdo tady není. Smoker. Čekám na tebe. Tady. Jo, jdeme. Víč. Fuj, tyhle, fuj. Hej, po druhý myčku, tyhle, děláš si prdel. Hej, tyhle, po druhý, teda po třetí, vytlačil tu myčku, a jenom mám, tyhle. Do mě úplně praštila. Ach jo. To už jsem mi myslel, že nám. Já vrát. Hej, to se vám líbí, když chodím dopředu, co? Trochu jo, no. Já si ošetřím, když už je tu hodně hňupeku, tak já se ošetřím teda. Budu letné a ošetřím se sám. Já si ještě ošetřím. Já si ošetřím do 99. Došli buzeránky.
Já si snížím kvalitu, jo. Ne? Nečekejte, já si snížím. Si vezmu. Nečekejte. Každý máme jeden nějakou jinou zbraň. Aha, tak nemáme. Uhla má taky jen 4. Mám langy. Uhla, když jsi sehnal další tu malou zbraň. Dobrý, Když jsi sehnal. Jo, tady. se vyhajte na mě. Tady jsem se vždycky bál, když jsem to hrál, prosím, dovedu sám. Prdele, smoker! Jacobe! A pojďte. Ale jako zas. No.